Já vám přeji krásný den u dnešního živého vysílání, které je na téma, čím se odlišuje myšlení úspěšných a neúspěšných lidí. Mohla bych třeba říct i bohatých a průměrně bohatých lidí, ale já si myslím, že v tom celkovém kontextu všichni víme, o co jde. Takže pokud vás zajímá, jak mají nastavené myšlení lidé, kteří něco dokázali, a lidé, kteří tak nějak splývají s davem a snaží se žít průměrný život, tak jste tady na tom vysílání dneska správně. Já ještě chvilku počkám, až se připojíte, protože koukám, že se připojujete postupně. Poprosím vás do komentáře o informaci, jestli mě dobře slyšíte, jestli mě dobře vidíte, protože někdy mě technika trochu zlobí, tak abych si to tady nepovídala sama pro sebe a během pár sekund bychom začali. Takže já vidím, že už se připojila Alexandra, připojila se Stáňa, připojilo se dalších 8 lidí, 9, takže zřejmě připojení funguje. A ještě vás tedy poprosím do komentáře, jestli je všechno v pořádku, hlavně se zvukem. Takže děkuju, zpětnou vazbu od vás mám, zdravím i Renátu a můžeme tedy začít. První tip na dnešní téma, které je, ještě jednou opakuju, jak se odlišuje myšlení lidí, kteří zkrátka něco dokázali, a myšlení lidí, kteří se tak nějak pohybují anebo splývají v tom davu průměrnosti, i když třeba ani moc nechtějí. Tak první věc, kterou bych chtěla zmínit, jsem zmiňovala již v upoutávce na stránce Detoxikuj život a šlo o vzdělání. Ne tedy ani doporučení, že se vzdělávat lidé musí, ani doporučení, že se vzdělávat lidé nemusí. Ale samozřejmě, pokud někdo projde nějakým způsobem institutem, kde musí ohýbat hřbet a kde nabere teoretické znalosti, a pokud potom je neumí použít v praxi, tak se velmi často stává, že má sice spoustu akademických titulů, ale v životě ani ve své profesi až tolik být úspěšným člověkem nemusí. Jako někdo, kdo třeba měl ty výchozí podmínky mnohem, mnohem složitější a přesto díky svojí vůli a díky svojí intuici, empatii a schopnosti pohybovat se v tom dravém proudu toho života, té životní reality, uspěl. Takže tento bod máme za sebou a já bych pokračovala teda dalšími rozdíly, které jsou velmi důležité a já pevně věřím, že pro vás toto vysílání bude přínosné. Takže další věcí, kterou neúspěšní lidé jakoby závidí těm úspěšným, je, že nebo závidí. Neúspěšní lidé mají prostě problém s tím, že nepřejí bohatým lidem, mají k ním negativní vztah. Kdežto úspěšní lidé si toto hlídají a mají ve svém okolí pouze pozitivně naladěné lidi anebo lidi, kteří je můžou nějakým způsobem inspirovat anebo povznést. Což je hrozně důležité, protože pokud denně neposloucháte o problémech a neposloucháte o nadávání na život, o stížnostech, o depresích a tak dále, tak samozřejmě máte v mozku a vůbec v mysli úplně jiné nastavení, máte tam prospěšné klima a můžete ten váš fokus zaměřit na to, co děláte a co vám jde a dočkáte se vždycky v tom zdravém okolí kolem vás podpory. Naopak, pokud máte kolem sebe neúspěšné lidi nebo prostě lidi, kteří to jinak neumí, kteří jsou v tom průměrném davu, tak jediné, co se vám bude dít, je, že budete neustále poslouchat o tom, co se jim nepovedlo, o tom, že vlastně o jejich negativitě, o tom, jak se s někým hádají a budou vás tak jako postupně obalovat jejich problémy.
A to samozřejmě ovlivní i vaše energetické pole, protože ti nejbližší kolem nás zkrátka naše energetické pole ovlivňují. A tím i naší mysl, tím i naše pocity a tím i potom na to navazující jednotlivé naše kroky, naše konání. Takže druhým bodem je obklopovat se správnými lidmi. Nebát se, že ty lidé jsou nad námi. Nebát se, že ti lidé vyčnívají. Nebát se toho porovnání ani před sebou sama. Já třeba mám opravdu ráda, když mám ve svém okolí inspirující lidi, kteří nějakým způsobem jsou nade mnou a já vlastně k ním můžu směřovat, můžu je dotahovat, můžu se inspirovat, můžu se jich zeptat, jak to udělali. A je to rozhodně pro vaši činnost a pro vaši profesi a vůbec pro celkový váš život mnohem prospěšnější, než když to řeknu hodně lidově, se raději zasunete mezi bandu nýmandů a vlastně necháte se od nich uchlácholit v tom, že jste dobří, ale de facto se nikam neposouváte, stagnujete, stojíte na místě a váš život se nikam nevyvíjí. Takže to je druhý bod. Třetí bod je z mého pohledu o tom, že ti lidé, kteří něco dokázali, se naučili milovat změnu. To je velmi důležitý, protože lidé, kteří se trvávají na místě, všichni to známe z nějaké etapy našeho života, tak si lebedí v komfortní zóně. Jsou tam zvyklí, nemají tam věci, které musí prostě najednou řešit, nemusí jít za hranici vlastních sil, za hranici fyzických sil, za hranici psychických sil, prostě se tam tak nějak povalují a cítí se tam bezpečně, cítí se tam jistě. Kdežto lidé, kteří jsou úspěšní anebo něco dokázali, tak z té komfortní zóny vždycky chtějí ven. Uvědomují si třeba i, že v ní jsou a vědí, že to začíná být malér, že z té komfortní zóny musí udělat krok k něčemu novému, co je zase bude stát nějaké úsilí, co je zase bude stát nějaká pochybení, z kterých nabírají ty zkušenosti a z kterých se vlastně učí a dělají to neustále. Takže pokud se chcete vyvíjet a pokud nechcete setrvávat na místě, tak je tady nutnost přijmout tezi, že z té komfortní zóny, kde vám je tak nějak dobře a kde se cítíte jistí, bývá to často v práci nebo teď mluvím teda většinou, že o práci nebo o profesi, musíte z té komfortní zóny ven, tudíž nebát se. Nebát se zkusit si rozšířit o profesní obzory, zkusit změnit zaměstnání, zkusit začít podnikat, zkrátka udělat krok k tomu, co se vám až tak moc nechce, ale zároveň víte, že když to dokážete a dojdete na konec, že se vaše životní podmínky zlepší. Další bod, který považuji za hodně důležitý, je, že úspěšní lidé chtějí všechno. A teďko nemyslím majetky jako takové, ale oni nedělají rozdíly mezi prací a rodinou. Úspěšní lidé dělají to, co je baví a to je vlastně to nejdůležitější v našem životě. Jít za svým cílem, mít vizi, mít sen, nemusí to být hned. Jo? Spousta z nás vystudovala úplně něco jiného, pracovala v úplně jiném oboru, nebo spousta z nás je někdy v etapě, kdy ta změna nejde udělat hned. Ale důležité je si v hlavě uchovat tu vizi a každý den pro ní udělat jeden malý krok. To znamená, pokud chcete třeba změnit profesi, tak můžete si říct, že tento rok, dobře, to není ideální z XY důvodu, ale vy můžete mezi tím dělat krůčky k tomu, aby to bylo ideální příští rok. Můžete začít navštěvovat jazykový kurz, můžete začít rozšiřovat svoji rekvalifikaci v tom oboru, můžete začít dálkově studovat úplně jinou školu. A je jedno, jestli vám je teď 20, 30 nebo 50. Je to opravdu jedno. Záleží na vašem rozhodnutí. Takže
Nenechávejte se za každou cenu ponižovat a zdírat někým v zaměstnání a nenechávejte si odsouvat ty vaše sny a cíle do nekonečna, pokud cítíte, že nejste spokojeni. Na druhou stranu znám spoustu lidí, kteří jsou zaměstnanci, jsou spokojení, naplňuje to a baví je to a mají třeba zase úplně jiné cíle v úplně jiných oblastech, které pokulhávají. Takže pokud jste spokojení v této zóně, v této profesi, v této práci, je to fajn, zaměřte se na tu zónu, kde až tak spokojení, úspěšní prostě nejste a udělejte ty kroky tam. Je to úplně jedno, ale vždycky můžete začít hned teď svůj stav do budoucna zlepšovat. A to je to důležité, aby jsme si uvědomili, že nemusíme setrvávat v tom, v čem jsme nyní i za rok, nebo za dva, nebo za pět. Mnoho lidí o něčem sní a pak se za 5 let ohledne zpátky a zjistí, že jsou na tom vlastně úplně stejně a nebo ještě mnohem hůř a čekají, až přijde deprese, stres, úzkost, syndrom vyhoření a teprve potom z donucení se vlastně odpojují od této reality, která je vůbec nebaví žít. Takže přeberte si v hlavě, co vlastně chcete a zkuste proto udělat alespoň jeden malý krok pro změnu těch podmínek, abyste mohli, když budete chtít, za půl roku, za rok být někde úplně jinde. Další věc je, že úspěšní lidé nestaví to, co mají na odiv. Oni to nemají zapotřebí. Oni vlastně vědí, že každé neprospěšné rozhodnutí, které se týká finančních záležitostí, jim vezme část té finanční svobody. U nich vůbec jsou finance synonymem svobody. Kdežto průměrní lidé nebo lidé, kteří prostě se necítí tak úplně spokojeni, tak žijí nad poměry. Mají pocit, že když to bude navenek vypadat jinak, než to je, takže si jakoby zařadí do toho lepšího pocitu, jo? Do té lepší v uvozovkách společnosti, že se budou cítit lépe, že bude na ně lépe nahlíženo z okolí, protože oni jsou závislí na tom vnějším hodnocení. A to je docela cesta do pekel. Takže z mého pohledu není dobré stavět na odiv to, co máme a žít si nad poměry. Dobré je se opravdu soustředit na to, abychom žili v souladu s tím, jak to opravdu je. A abychom žili hlavně v souladu s tím, co chceme dělat. To je vůbec, jako říkám to podruhé, ale pro mě velmi, velmi důležité. Potom bulvár nebo zábava versus osobní rozvoj, osobní vzdělání. Lidé, kteří za něčím směřují, za něčím jdou a mají za sebou výsledky, neustále na sobě pracují. A teď nejsem zpátky u univerzitních diplomů, i když znám spoustu lidí ve svém okolí, kteří si dálkově vzdělání neustále doplňují, rozšiřují si rozhled, ale znám i spoustu lidí, kteří si dělají kurzy, kteří hodně čtou, kteří navštěvují semináře a prostě se snaží investovat sami do sebe. Kdežto lidé, kteří jsou tak trochu spražení tím průměrným životem a stagnujou a hrabou se v tom a nejsou zatím schopni z té jakoby startovní čáry vykročit dopředu, tak utrácejí čas za věci, které pro ně nemají žádný přínos. Sledují a čtou bulvár, zajímají se o drby, sledují seriály, hrabou se v bulvárních časopisech. Zkrátka nedělají věci, které by je posouvaly dopředu, ale dělají věci jen tak ze zvyku. Ze zvyku toho obvyklého nezáživného kolotoče. Ono někdy stačí opravdu málo, aby člověk vyměnil jenom ty činnosti, kdy se jen tak povaluje a kouká na něco, co ani nevnímá, za něco, co bude mít pro něj smysl a začnou se dít mnohem větší věci s obrovským dosahem pro náš život. Ono by stačilo, abyste si třeba vyčlenili 30 minut denně,
kdy budete dělat jednu novou činnost, která vás opravdu obohacuje. A už po měsíci uvidíte, že se začnou dít malé zázraky. Ale v nás je prostě nastavený takový ten program a souvisí to hodně s tou komfortní zónou. Náš mozek se nechce učit nové věci, my se musíme k tomu nutit, přemlouvat. Takže já tvrdím, že nad stavbou je zase ta obrovská vize, ten váš sen, to vaše přání. Měli byste mít pořád tady někde nad hlavou, jakoby před svýma očima, to, čeho chcete dosáhnout. To, co opravdu by vás bavilo. To, co vás vezme za srdce, když o tom přemýšlíte. A nebo to, o čem jste sněli jako malý děcka. Další věc je, lidé, kteří mají za sebou výsledky a něco dokázali, riskují. Riskují a neustále něco ztrácí, tím se učí, nabírají další a další zkušenosti a na konci této linky, tohoto procesu vždy něco získají. Buď získají peníze, nebo získají nějaký majetek, nebo získají dobrý pocit, nebo získají obrovskou zkušenost, kterou zohlední v dalším pokusu, ale vždycky získají. Kdežto neúspěšní lidé volí nudnou stereotypní jistotu. Mají pocit, že jsou v bezpečí, že nemají co ztratit, ale ztrácí strašně hodně, protože toto jednání, kdy vlastně nezariskujete, kdy ten krok neuděláte, kdy to neskusíte, je extrémně destruktivní pro vaši psychiku, protože za pár let se ohlédnete zpět a budete litovat, že jste to nevyzkoušeli, že jste se báli, že jste mohli o něco přijít. Vždycky říkám, pokud něco opravdu chcete a cítíte to, že to chcete, tak to prostě zkuste. Protože i když vám to jako v tom prvním vhledu nevyjde, tak vám to určitě vyjde v tom, že získáte obrovskou zkušenost, která vás nasměruje na další cestu a na další cestu a na další cestu. A všecko je lepší, než zůstávat na jednom místě, kde se nemá šanci změnit nikdy nic. Další věc je, že lidé, kteří přemýšlí progresivně, kteří něco tedy dokázali nebo jsou úspěšní, tak vnímají racionálně peníze. Vnímají peníze racionálně jako nástroj k jejich svobodě nebo jako nástroj k tomu, co si potom můžou dovolit. Ale nemají tam emoce. Nevadí jim, když zrovna se ocitnou na dně, když ty peníze nemají. Protože chápou, že dělají další a další konkrétní kroky k tomu, aby se jejich situace změnila. Oni prostě nestagnujou. Oni tu změnu v tom životě vítají. Oni jdou pořád dopředu. Kdežto člověk, který je v takovém tom průměrném režimu, má k penězům emocionální vztah a spoří do určité výše, kdy má tedy pocit, že nebude muset přestat pracovat nebo tam někde má tu laťku, a má pocit, že pak mu bude líp. Ale peníze nemají jakoby s tím zažitým pocitem spokojenosti nic moc společného. Peníze jsou maximálně nástrojem k dosažení svobody. Takže pokud se dokážeme oprostit od nějakých zažitých přesvědčení, které si v sobě neseme z dětství anebo z uplynulých let, a dokážeme k ním začít přistupovat racionálně, tak máme vyhráno a nebudeme se hroutit, pokud o jejich část přijdeme, pokud nám něco nevyjde, pokud nějaký obchod prostě krachne. Začneme znova. Ten člověk, který je úspěšný a který progresivně míří dopředu, vždycky začne znova a z té situace, která se mu nelíbí, si odnese zkušenost. A ta je opravdu k nezaplacení. Takže nemá cenu setrvávat na místě a myslet si, že při stagnaci a při sběru peněz do mošny při určité částce se nám nějakým způsobem uleví. Je to nesmysl. Další věc. Úspěšný člověk si vizualizuje budoucnost. To znamená, on ví, co chce, ví, za čím směřuje
a dokáže si tento živej film přehrát ve své hlavě, dokáže jim pocitově a emočně žít a dokáže tuto energii v sobě udržet a jít s touto energií dopředu. Kdežto neúspěšný člověk dělá tu věc, že přilne a ulpívá na tom, co bylo, najde si něco, co se mu povedlo v jeho minulosti a má jakoby pocit, že tam získává ten pocit jistoty. To znamená, že on se k něčemu takhle připne emočně a říká si, že to bylo perfektní a že tam se mu to podařilo. A vlastně tyhle ty pocity v sobě neustále omílá a nedochází mu, že ta minulost už tady není. A teď tím, co říká a co dělá, vytváří svou budoucnost. No a tím, že on vlastně nedělá nic, tak většinou zůstane v takovém tom průměrném kolotočitý nezajímavosti. Kdežto, když se ten člověk dokáže jakoby fokusovat a koncentrovat na tu budoucnost, vidí, čeho chce dosáhnout, dokáže ty emoce prožít pomocí vizualizačních technik, o kterých už jsem tady s vámi hodněkrát hovořila, přesto vám opět pro ty z vás, kteří třeba mě sledujete poprvé, link dám potom k záznamu tohoto videa, tak ten člověk přejal zodpovědnost za svůj život a vytváří zcela vědomě to, co bude žít. Takže to je další bod. Pak tady máme vlastně bod, že úspěšný člověk chce dosáhnout svobody. Člověk, jakoby, který vnímá, o čem je úspěch, chce mít svobodu v jeho jednání, v jeho konání a odmítá měnit čas za peníze. Proto tak málo zaměstnanců je spokojených, protože oni vlastně mění svůj čas za peníze a hledají důvody, proč z toho zaměstnání nemůžou odejít. Jo, to znamená, že vlastně jsou tam nespokojení, nadávají, neustále to s vámi probírají, že by chtěli zkusit něco jiného, že by chtěli zkusit jinou cestu, ale ve chvíli, kdy jim řeknete nějaké konkrétní věci, tak najdou tisíc a jeden důvod, proč to nejde, proč musí setrvat tam, kde jsou, a vlastně vyměňují to nejcennější, co mají, svůj čas, za ten plat. Otázkou je, jestli opravdu není na čase se přestat bát a nějakým způsobem zkusit to, co opravdu chcete dělat. Já vím, že někdy je to velmi těžké. Někdo má prostě už děti, někdo živí rodinu, někdo je na to sám, ale v každé situaci ty kroky lze udělat. Já si myslím, že jsem toho docela dobrým příkladem, protože jsem samoživitelka, nikdo mi nepomáhal finančně a já jsem třeba zaměstnání opustila, šla jsem potom podnikat a vlastně jsem měnila můj celoživotní záběr ve chvíli, kdy jsem čekala svého prvního syna, první dítě. Takže v každé situaci, i v situaci, kdy prostě je vám nejhůř, máte pocit, že nemáte nic a všechny okolnosti jsou proti vám, můžete začít svůj život měnit. Pokud máte před sebou vizi, co chcete dělat a pokud jste ochotni obětovat tomu nějaký čas, nějaké nezměrné úsilí a vnímáte, že to je opravdu to, co chcete. Další věc je, že úspěšný člověk ví, že bohatství nebo úspěch a štěstí jsou dvě naprosto odlišné věci. Proč se o tomto zmiňuju? Protože takový průměrný jedinec má pocit, že když je člověk úspěšný, anebo bohatý, anebo se mu daří, tak buď je to podvod, anebo měl štěstí. Jo, většinou tito lidé jakoby pomlouvají ty ostatní, kterým se daří. Tvrdí, že peníze kazí charakter, tvrdí, že měli štěstí, že jim něco spadlo do klína a
nejsou vůbec schopni toho jako objektivního náhledu na tu situaci. Nevidí, kolik je zatím úsilí. Nevidí, co ty lidé museli třeba roky obětovat. Oni vždycky vidí až ten výsledek a k němu se většinou ze své pozice nespokojenosti staví velmi negativně. Takže v tomto bodě je taky nutné naše myšlení změnit, pokud se nechceme dostat vlastně do té neprospěšné energie, nepřejítnosti, která jediné, co spustí a způsobí, je, že nebude přáno nám. Dalším bodem je předávání zodpovědnosti. Protože pokud chceme zůstat v té průměrné zóně, tak si můžeme dovolit dávat zodpovědnost za to, jak se máme, jak se nám daří, kolik vyděláváme a tak dále. Zaměstnavateli, partnerovi, rodičům, můžeme vlastně tu zodpovědnost za naše štěstí a za to, jak se cítíme, předávat do rukou ostatním lidem a doufat, že se o nás postarají. To jsou takoví ti nespokojení lidé, kteří nadávají na zaměstnavatele, když se jim zrovna nedaří a bojí se o to svoje koryto. Nebo nadávají na to, že už je rodiče nemůžou podporovat. Nebo na partnera, že málo vydělává a špatně je živí a tak podobně. Ale pokud chcete se svým životem něco udělat a zařadit se mezi lidi, kteří něco dokázali, tak musíte tu zodpovědnost za svůj život převzít vy. Nic jiného nám nezbyde a pokud opravdu stojíte o to, aby za vámi byl nějaký výsledek, abyste se cítili dobře a aby to mělo pro vás v životě smysl, tak je nutné se vykašlat na to rozdávání zodpovědnosti za váš život, vzít si ji zpátky, vystoupit z té role té nespokojené a uremcané oběti a začít proto něco dělat. A ne za měsíc nebo za rok, ale hned. Další věc je, že úspěšný člověk dělá to, co ho baví. Ono to možná takhle zní velmi jednoduše, protože z pohledu člověka, který to tak nemá, to vypadá, že ten člověk prostě měl štěstí, že dělá něco, co ho baví a je za to placený. Ale ono to většinou takto vůbec není. Pokud chci něco dokázat a vím, co mě baví, tak to dělám. Dělám to naplno a dělám to s vizí desítky hodin, stovky hodin, tisíce hodin. Tito lidé to prostě dělají zvláštní, protože je to naplňuje. A teprve, když to dělají a když sbírají ty zkušenosti a spousta z nich začala třeba u nějaké své práce, aby měli na zaplacení nájmu a tak podobně, tak teprve po té cestě, kdy to dělám pro ten svůj dobrý pocit, hledám možnosti, jak to zužitkovat i do té role, aby mě to uživilo, aby nějakým způsobem z toho vznikl nějaký prospěšný projekt a prostě stavím tyto pucle po cestě. Kdežto člověk, který je v takovém tom průměrném režimu, ten vlastně pracuje pro peníze. On vůbec nepřemýšlí o tom, co ho baví. On vlastně si najde práci, kde mu nabídnou nějaký plat, který on potřebuje. Tam nastoupí a pak je věčně nespokojený. A tady se ty nůžky strašně rozevírají, protože pokud se zúčastníte tady toho procesu, tak je zapotřebí se zastavit a říct si teda, co je priorita. A pokud vnímáte, že děláte úplně něco jiného, než dělat chcete, tak já vás nenabádám k tomu, abyste z toho vyskočili a neměli jste příští měsíc na nájem, ale abyste prostě okleštili všechno ostatní a ten volný čas, co vám zbývá, věnovali rozvíjení toho, co vás baví. Znám spoustu úspěšných žen i mužů, kteří svůj projekt, který má smysl a obrovský dosah, rozjeli při své práci. Dávali tomu maximum. Málo spali, nesetkávali se s přáteli, nekoukali na televizi, nechodili nikam pařit a tak dále. Prostě pracovali. Ale po pár měsících zjistili, že je ta vize natolik pohltila,
že vlastně to vnímali i dobře a pak mohli tu práci, která je nebavila, prostě opustit. A tuto šanci má každý z nás, ale chce to určité rozhodnutí, že třeba zrovna ten příští rok, ten váš příští rok, bude vypadat úplně jinak, než vypadá ten letošní, se kterým nemusíte být vůbec spokojeni. Takže nepracujte pro peníze. Dělejte to, co vás baví a najděte možnost, jak tím vydělat peníze. Další bod je určování cílů. Protože pokud chcete za sebou mít výsledky a nějaký úspěch, tak je nutné si ty cíle nastavit opravdu vysoko. Poměrně dost psychologů doporučuje si dávat nízké cíle, ale to prostě dlouhodobě nefunguje. Váš cíl musí být vysoko, musí být tam, kde prostě vnímáte, že chcete být. A samozřejmě pak můžete pod ním mít 10 dílčích cílů a rozdělit je na jednotlivé kroky, které budete naplňovat. Ale pořád byste před svýma očima měli vidět směr, a to je ten obrovský cíl, protože budete-li si dávat malé cíle, které bude velmi snadné naplňovat, tak vaše motivace bude klesat a nikam to nepovede. Protože čím lehčeji naplníte svoje cíle, tím míň musíte vynaložit úsilí, tím míň musíte vynaložit snahy a tím míň musíte vlastně předat energie. A to nikam nevede v tom dlouhodobém důsledku. Takže z mého pohledu, dejte si ten největší cíl, o kterém sníte, rozfázujte ho na malé kroky a ty kroky jeden po druhém dělejte, ať se děje, co se děje. A to poslední, co bych k tomuto tématu chtěla říct, je, že úspěšný člověk ví velmi dobře, že proto, aby byl úspěšný, se musí někým stát. A tím, nebo to, co mám na mysli, je, že musí po té cestě, která je komplikovaná a plná překážek a plná chyb, sbírat zkušenosti, tříbit svoje dovednosti, naučit se dobře komunikovat, měnit svoje jednání, prostě dozrávat v člověka, v jakého chtěl dozrát, jakým chce být. Kdežto neúspěšný člověk má pocit, že aby úspěšný byl, tak musí jenom něco dělat. Takže tyto lidé se většinou třeba za něčím honí, ale v tom cíli nikdy nebudou, protože ta cesta opravdu není o tom, jestli oddřete tisíce hodin, ale je o tom získat tu komplexní životní zkušenost. To znamená ty věci prožít, odžít si chyby, načerpat z nich zkušenosti, přelíst překážky, vystoupit z komfortní zóny, umět zastavit negativní myšlenky, zkrátka na všech úrovních se posunout výš a stát se tím, kdo potom může být úspěšným jedincem. A já vám hrozně držím palce všem těm z vás, kteří teď jste na cestě, nebo těm, kteří míní se svým životem něco dělat, aby vám to vyšlo a abyste se od téhle energie neodchýlili. Protože opravdu nikdo nemá ten start jednoduchý. A my často vidíme jenom ty výsledky a nechceme vidět to všechno, co bylo za nimi a to všechno, co ten člověk nějakým způsobem musel chtě nechtě zvládnout, co musel prožít, co musel prostě procítit, co musel přebolet. Je to velmi náročný. A z mého pohledu jsem měla před lety mnoho a mnoho okamžiků, kdy jsem chtěla všecko vzdát, protože ve chvíli, kdy pracujete prostě 15, 18 hodin denně, anebo ve chvíli, kdy se vám narodí malé dítě a pracujete každou noc 7-8 hodin a spíte 3 hodiny denně 2 roky, to opravdu není jednoduchý.
A já znám spoustu inspirativních lidí, kteří to prostě zvládli a kteří dneska, když se za rok, dva, tři otočí za tím, co dokázali, z toho nemají jenom dobrý pocit, ale mají za sebou kus té hodnotné práce, která je vlastně neustále motivuje k tomu, aby šli dál a dál. A to přeju i vám. Takže děkuju, jestli pro vás bylo toto živé vysílání inspirující, tak budu ráda za váš komentář. Pokud máte jakékoliv otázky, tak také prosím do komentářů, budu vám k dispozici. Přeju vám krásný zbytek dne a těším se na další naše společné živé setkání. Mějte se krásně.